naší soutěži Trénuji s Machem jsme vybrali 3 odvážlivce, kteří se zúčastnili tréninku s MMA zápasníkem Machem Muradovem. Já myslím na to, co mě říkají trenéři. Říkali, že tam na to mám a já jsem jel a vyhrál. Já jsem Bořek, jsem z Mladé Boleslavy a právě se nacházíme tady v AMRAP gymu, kam chodím cvičit na gymnastické kruhy a nebo crossfit. Sleduju O2 TV, kde jsem se dozvěděl o soutěži Trénuj s Machem, do které jsem se teda zkusil přihlásit a vyhrál jsem ji. Dál jsem fakt zvědavý, co mi ten trénink přinese a co mi to dá. Jmenuji se Jana a momentálně se nacházíme v naší tělocvičně středověkého kontaktního boje. Středověký kontaktní boj je polokontaktní bojová disciplína. Od tréninku s Machem očekávám, těším se na to, bude to určitě zajímavý, vzhledem tomu, že mám zkušenosti se sportama jinýma než je tenhle ten, tak si myslím, že to bude opravdu zajímavá zkušenost. Díky sledování O2 TV jsem se dozvěděla o této soutěži, do které jsem se přihlásila, vyhrála jsem ji a zúčastnila. Jmenuji se Filip Šimeček, provozuju tady tělocvičnu Heaven Gym, je to centrum funkčního tréninku a bojových sportů tady na náměstí. Jsme takový malý privátní prostor a na čem nám nejvíc záleží, tak jsou naši klienti, aby se tu cítili dobře a aby díky tomu, že nás poznali, tak se jim změnil život. Sleduju O2 TV, koukám na MMA a bojové sporty a baví mě i Mach, takže proto jsem se přihlásil. Na trénink s Machem se moc těším, doufám, že mi ukáže nějaký bomby a dá mi pořádně do těla. A bude to pro mě další nová zkušenost v mý cestě. Jenom dneska budeme mít kondiční trénink, nesilový. Uhodíte úplně v klidu, jdeme na čas. Budeme tady 10 kliků. Teďka 30, 30, 30, 30, 30, 30, 30, pauza. 3, 2, 1. No, dnešní trénink mi ukázal to, že ta forma, to je vlastně hrozně podmývá věc a musím říct, že pro mě to bylo hrozně motivační, inspirativní a rozhodně nechci skončit a nechci přestat, naopak, jako chci se zlepšit a chci jít dál. Hele, byl to fakt záhul. Řekl bych, že jsem si šáhnul na dno svých možností. Pokračovat. No tak určitě to zařadím do tréninku, nějaký takové kondiční věci, protože jsem zjistil, že na tom nejsou úplně dobře. Rychlejší, rychlejší! Tři minuty pauza. Jak začnete v tempu, tak musíte skončit. Tak jako mi není to sranda. Jedem, furt stejný tempo. A tohle jedeme každý den. Tohle je nejhorší z toho, tyjo. Dneska to bylo něco, užil jsem si to. Stroje normálně nepoužívám, takže už po prvním kole jsem byl vyřízený, ale bylo to pecka. Tenhle gym je prostě legenda, monster kníže, je ikona bojových sportů MMA a dneska jsem ho tady viděl, tak mám z toho radost a doufám, že přejdu zase někdy potrénovat. Ani o tom nemyslíte, že něco bolí. A potom přijde, dejte prostě vždycky, když jakoby ujedete na 30 sekund, třeba 150 metrů vždycky dajte, 170. Děkuji, že jste byli se mnou. A snad líbilo.